ČTK Praha. Výtah z projevu ministra Emanuela Moravce na apelu zaměstnanců Národního divadla v Praze dne 24. června 1942. Ministr úvodem připomněl, že tragicky zesnulý zastupující říjský protektor měl v plánu pomoci všemi prostředky, aby český národ mohl jak v práci, tak v umění a kultuře rozvinout se svobodně podle všech svých schopností. Zajímal se živě o české umění a rád rozprávěl hlavně o české hudbě, které si vysoce vážil. Jeho přání navštívit Národní divadlo, jež projevil krátce předtím, než byl na něj spáchán atentát, se bohužel nesplnilo. Věrný spolupracovník zesnulého, státní tajemník KH Frank, nás ujistil, že program Reinharda Heydricha bude dodržen, což také nový zastupující říjský protektor, generál Oberst Dalíge, zdůraznil a to znamená pro český národ a jeho kulturu záruku velikých možností. Ředitel Národního divadla, jakož i zasloužilý národní umělec mistr Rudolf Dale, ve svých projevech právě ukázali na skutečnost, že česká kultura a české umění je rodnou mladší sestrou kultury a umění německého. Je pravdou, že historie zaznamenala mezi oběma národy léta boje a přechodných nedorozumění. Ale vedle toho jsou tu celá staletí plodné spolupráce a velikých společných historických a uměleckých výkonů. Červen roku 1942 bude představovat ti veliký mezník v českém životě, mezník české sebezáchovy, sebespitování a sebepoznání. Toužím potom, aby český národ vyšel z této druhé světové války silný, zdravý a slavný, Sama prozřetelnost zařídila chod českých věcí tak, že vedla kroky našeho státního prezidenta doktora Emila Háchy před třemi lety do Berlína a tím český národ včlenila do skupiny národů, které jdou vstříc nové veliké budoucnosti pod prapory nacionálně socialistické revoluce. Máme dnes jen dva prostředky pro zatím, jak přispětí vůdci a nové Evropě k vítězství. Je to práce a je to víra, která práci násobí a dává křídlům národní hogénia nové nečekané síly. Jsem voják, je -li česká práce mou armádou, pak české umění představuje tu těžkou zbraň, která vynucuje práci úctu a která si klestí také cestu. Budu se snažit, aby tyto mé těžké zbraně byly co nejmocnější a jejich obsluha co nejdokonalejší. Dobudeme si říše Evropy i světa českým uměním, v čemž podstatnou částí je naše hudba, jejíž vítězné tóny k nám už denně doléhají ze všech končin říše, kde česká hudba zdomácnila jako ještě nikdy. Věřím také v dramatickou tvorbu českého umění a jsem jist, že ve vás naleznu poctivé pracovníky na poli české kultury v ušlechtilém boji za slávu českého národa. Jsem-li tázán, kdo zastupuje české zájmy v říši, Odpovídám, že tam není náš vyslanec sám. Máme tam vedle něho ještě dva velvyslance a těmi jsou Smetana a Dvořák. Jsem přesvědčen, že není daleko doba, kdy české umění překročí hranice naší země, aby bylo přátelsky uvítáno nejen německým národem, který je nám pokrvě nejbližší, nejbrž také celým novým přerozeným světem. Evropou, která zachránila k novému životu a k nové slávě. Stejně jako nás, Veliká německá nacionálně socialistická revoluce. Ve třech hymnách, které nyní vyslechneme, je hluboká vnitřní jednota, síla říše, vášeň víry v nový svět a krása naší země.